Takže ahoj, vítejte u mého videa, kde budu dělat knih za trochu. Je to doopravnický knih. To prčí. No, babo klino. Tak. Já si myslím, že když si zavřeme velkou, tak to bude stačit. Nebude to velká. No, je to taky. Takže nebudu. No, takže ukončím. Tak si mrznou ruce. Tak. A protože už to budu užívat, tak si to radši stlumte. Takže prostě zavřela ruce a není to problém. Strašně mi mrznou ruce, takže takhle je to, co bych měla dělat. A už mě to studí, ještě jsem nezačala, takže si trochu urovnáme tohle, tam strčím. Tak, nabil se. Tak, jdu na to. Tak, už to tam je. Teď natáhnu trika. A vykážu. A přetknu. Tady. Ona to moc nestudí, takže když tady si to rozlámu, tak já si prčič. A ještě? A ještě? Už to stačí. Takže tohle by bylo celé video. A pro moje trpění mi dejte aspoň like. A strašně to všude sedíte, že? Ahoj!